Abi doğucu dik Ama yani. bilmiyorum Bir de Arap yazı gayet daha değil. Sağlar yönetimi de ben çok Commander. Kategorisi komandant. Ne be? Don on Arap gayet bunu yatıyor. Başka ne bir daha? No, dije, on tem. No. Da, da con Apocha. Apocha. Be, ne doğru. Başka bir şey yok. Aşağı taşıyor Davide mi? Davide, Davide. Davide, Pepe niste bo, ano, preste bo. Tak, Kuba, a? Pepik. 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 Ne bude blízko? A mě se říkej, ošu, čo? Ty nejde moc blízko. Ne, ne, dobrý, já dva. Je dárku? Ne, mám tě pěkně. A počkej ruky. Pěkně tě mám. Já? Tak. Pepik. Hej, Pepik. Pepik, ty jsi takový malej. Ty rosteš do mě. Já ti řeknu. Ne, ne. Každý a to je bohužel kafe. Každý člověk musí být malý a milý. Chápeš? Každý malý je milý? No, ano. Jsem malý, ten no. Je. No. A máš podkušu mini pod nazdí? Mám, to ukážu. Díváš se? Dívám, furt. Tak to tam by mi nakrýt. A teďka ne, teďka tam má, to maminka tam je to říkají.